Kubo, chtěl jsi odcházet, tak ti nabídnu, že teď můžeš. Myslíš, teď to naprosto vážně? A můžeš jít. Fakt? Jak se píše v Almrachu, pro dobro to než pro Milane, já vím. No tak ten duel byl totální psycho, masakr. Počet farmářů se už brzy změní. Hlavním adeptem na odchod je zatím Milan. A to i přesto, že vstává jako první a slepice si na něj určitě stěžovat nemůžou. Co? Na co čekáš? Zavolej si ten smančav. Smetáku jeden výlej. Parejdeme. Nespala jsem noci kvůli tomu, že i když pracuju hodně hodin denně a běhám a sportuju, tak přece jenom večer si lehnete normálně na svůj postel narovnou. A já po té bůračce mám i hnutou páteř, takže ono 3 neděle na seníku je tak strašný zážitek a pro tu páteř, že až dneska se mi to ozvalo a strašně to bolelo, takže jsem nespala. Pojď, já ti teď hledám namážu. Kdyby stačilo, kdyby mě nevolili sluhu, já už jsem 4. týden nebo 3. den na scéně. A záda po bůračce, to je fakt dobrý k tomu, už toho mám plný zuby. No, tlem se, Michale, fakt tlem se. Jsem věděla, že jsi citlivý člověk. Citlivého člověka na farmě těžko najdeš. Alespoň, že kachny našli svého patrona. Tak dneska ráno jsem začal dodělávat dinopark. Dělal jsem tam, snad doufám, podle představ hospodáře, už nějaký malý jezírko. Já bych byl dostat ještě polivku. Ty vole, tady byla. Ježíši Kriste, to ani neříkej, mami. Ta polivka byla výborná. Je? To je náhodička, zrovna tady nějaká slepice běží. A počkej, nebudu za ní utíkat, tamhle nasedí. Třeba se nechá chytit. Polivka by šla, to jenom slípka, voda a zelenina, to by šlo. To by šlo, že? A 1, 2? A bylo by to 1, 2 vlastně, že? Ty byš toho škubat. To neříkej. Udělá se starostu na to už. Já jsem jí dala týden. Taky jsem věřila, že až stačí jedno vajíčko do toho nočky. No, úplně v pohodě. Tady na farmě máme pořád 2 tábory. Jedni jsou pro zabití slepice, druzí jsou pro zachování slepice. Samozřejmě holky chtějí, aby ta slepice tady zůstala. Jeduško, návrh. Slepiči polívka k obědu. Ne. Silná. Já osobně jsem taky byla pro to ji nezabít, říkám, dám jí týden, dokud se nespamatuje, začne chodit, ale po týdnu je pořád na tom stejně, nechodí, takže já jsem pro to, aby se taky zabila, aby se netrápila. Má to vejčko. To mi neříkej. Sice malý vejčko, ale má. Nevěřím tomu. Má tam vajíčko. Jo. Ty jako jo prcka. Vy byste jí chtěli sežrat, kluci. No, jediná slepice, která snáší. To není její to vajíčko. A čí by bylo asi? Protože by ho měla pod sebou, víš.
Ale tak se tam takhle přepadlo třeba, no nebo něco. Ne, to ale... měla pocit. Jo, je i teplý, ale to je maličký. Takovýhle maličký, tady nikdo jiný nedává. To není její vejce. Teplý, a to vejce nevím opravdu, kdo ho tam dal. Já jsem fakt byl překvapený, když jsem tam vešel, že tam to vejce měla. Bylo mi jasný, že Blažena to určitě nesnesla, že to tam někdo narofičil. Ještě jsem se nestačil zeptat, kdo ho tam vůbec dal. Ale nevěřím tomu, že ho snesla. Ne, protože by si dělal na něm. Tak jako tam ta slepice, když jsem ji chtěl sebrat, tak se dávala pod sebe, protože když je to její vejce, co dává pod sebe. A tak si ho dala pod sebe? Ne, lži, Šárko, úplně ti to vidím na očích, ty nemíš lhát, prosím tě. Ne, ne, ty prostě chceš sežrat, tak prostě ničemu neuvěříš, jako. To je jasný. Musím říct, že to vajíčko, co se dneska našlo u Blaženy, tak je výborný for. A to teda jako, kdo to vymyslel, tak klobouk dolů, protože se divím, že to nenapadlo mě. Protože jako for by to bylo fakt dobrý. Ako, a kdo ho asi snesl? No nějaká jiná, že ty jí to tam dali. A kdy asi? Proto na tom neseděl, na tom vajíčku. Ale prosím tě, to... Asi, když vidím, jak se tváříš, když lžeš úplně stejně, co tady děláš, Šárko. Tu hru s vajíčkem asi neskousli, ale už váhaj, jestli opravdu snáší nebo nesnáší. Takže nevím, stejně jí zežerou. Blažená idiot a dáme jí do polívky. Kdy snáší vajíčka? A co? Je to, že my tady máme 9 slepic, ty nesnáší vajíčka, ty do polívky nedáme a Blažinu, která snáší vajíčka, tu chce teda do polívky. Jo, protože je invalidní. No právě proto. Tam, kdo je chráněná. Jsme teda ale všichni invalidní, jako. Ty jsi snáší. Jsem se teda ráno, na sobě jsem se všichni invalidní. Ale prostě je to nějaká velká náhodička. Zrovna, že se má hlasovat o tom, jestli se popraví. Tak ona si to vajíčko snese. Zítra. Tábor příznivců maskota, tedy Blaženy, pro její záchranu udělá cokoliv. Možná by jí mohli přihlásit na wellness pobyt do Mirkova dinoparku. Ježiš, to jsem škydavý. Evidentně se nechce koupat tady tak. A nebo si chce skočit, jo. Ty kačeny z Dinopark užívají úplně na plný pecky a myslím si, že Mirek, kdyby chtěl, tak, nebo myslím si, že Mirek, až vyjde z farmy, tak určitě dostane nějakou nabídku na stavbu zoologických zahrad nebo výběhu pro slony, to si fakt myslím. Já jsem si vlastně ráno vytáhl králíčka a tak jsem se ho hladil a tak jsem mu chtěl jakože udělat nějaký kšír, aby ho mohl venčit. A pak jsem si říkal, nebudu venčit všechny, tak jsem se pustil do té ohrádky a říkal jsem Míše, jestli třeba má chuť taky se do toho pustit. Říkám, to je za 10 minut hotový, tam není nic složitýho. Tak jsme se do toho pustili a už to děláme asi 2 hodiny a není to zase tak jednoduchý, ale vypadá to dobře, mám z toho radost. A budeme tam dávat jenom ty malý králíčky. Nemůžete tam dát jiný. Ne, to je na ty malý. Ale tam to jde do stínu, ne? Může dát tady vedle, ne? Úplně. Moje králíce. Normálně za uši, jo? Moje králíce. Nazdá, kluci. A hned se už pasou. A jsme venku, kluci. Konečně už bude dinopark kompletní. Ještě ne, co chybí jedna střiška. Udělal jsem jim tam za pomoci Jirky stín, zástřešek a ještě plánuju udělat jeden zástřešek a klouzačku, takže dneska tohle dodělám a je to můj plán na celý den. Když už dinopark, tak aby to byl dinopark. Ježiš, kdo jim tam dal to vejce? Před chvílí Kubíkovi dali do králíků, jak tam běhají vajíčko, jakože ho snes králík. A Kuba ve vteřině neváhal, vajíčko bafnul a strčil ho po slepici. Takže teď nám nemůžou říct, že ho nesnesl. Ty jsi jim dal mrtě? Ne.
objevit. Musíme objevit tam tady to vajíčko. On ho bude mi dusit. Já jsem dal tady ke králíku a on ho vzal. Já jsem měl jeho právo. Nic neřekl. On musel dát plně vrát zblaženě. Nedal ho, protože to už by bylo. To je jedno. Každopádně to hrají s něma, když tak. Jo. Že, tak jako je to možný, že prostě dvě za, když to... OK. Když to neměl. Ale co je vedně? Cenu. Vajíčko, jo? No jasně, to ná. No pa. No jasně, jo. Je to určitě. Jo, jo. A taky malý, to je taky vodní. Míšo, nečervenej se. Já to tam. Já nevím, kdo ho dal ke králíkům do vyběhu. Já jsem ho nikam nedával, ale toto jsou blbý fóry, dávat to k blaženě. Přisahám, že jsem ho tam nedal pod tu blaženu. Tak ho tam dal Michal. Nebo jasně, Míša. Jasně, my jsme ho tam dali, protože chceme zabít, no, tak jsme tam dali vajíčko. Nevím, i ráno si děláte prdel. Ne, i ráno jsem ho tam dal to vajíčko. A nevěří, já přiznám tomu... na smrt blažený, že jsem ho tam nedal. No, ne, dobře, jsi... tak já se přiznávám, tak já jsem ho tam dal i ráno. Ne, tak blažena dneska nesnesla žádný. No tak vidíš, blaženka může. Jo, když snáší dvě vajíčka denně, tak klidně může. Proč ji polejváš? Že je horko. Aby nastydla. Mastnou vodou. Poliju mastnou vodou, ať pak lepší chutná. Wow, teďka jaký jump. Jako hlad nemám, ale nechci vidět, jak se trápí. Vždyť se netrápí, vždyť je veselá. Veselá je. No. No, je úplně veselá, no. Jo, tak. Teďka má to křídílko tak jenom jako ona přes okraje, když jsi v autě a máš loket venku, tak úplně stejně. No. Mi to nepřipadá, že by to bylo její vejce, ale nechci nikomu šáhat do svědomí, možná, že to její vejce. Já už nechci na tyhle ty věci vynášet žádný soudy. Milan se v kauze Blažena neangažuje. Víc ho trápí jeho vlastní osud, který se dnes naplno odhalí. Tento týden je na farmě zcela odlišný od těch předešlých, protože na farmáře začíná doléhat dílka pobytu, co jsou na farmě. A samozřejmě jsou otevřenější, ale taky mnohem podrážděnější. Začala doba konfliktů a uvidíme, jestli při volbě duelanta se to projeví. Jaký je rozpoložení, nevím. Uvidíme. Jdeme. Hraješ na košíky, znamená to, že duel není? Ahoj. Co pak tady děláte, děti? Čekáme na tebe. Čekáte, jo? Jdu pozdě? Ne. Jdu pozdě? Celý den čekám. Fakt? Celý? Tak jdeme, pojďte. Tak jo. Au. Bacha, dobrý? Já jsem to říkal, že jste o tom vždycky dobrý. To je moje nevýhoda, já jsem prostě včera jsme se bavili s Jirkou o tom, kdo by mohl jít do duelu. Jirka si myslí to, že si vezme jeho. Každý se cítí ohrožený před duelem. Milí farmáři, jsem ráda, že jsem zase tady a byla jsem trošku zvědavá na vaše tváře. Vidím, že jsou téměř klidní. Jak to vypadá se vztahama tady, Kubí? Ty ses minule zmínil, no, že tady na tebe nakládají, stále to trvá. Mhm. Ale tyhle dva malinko opustili a tenhle přidal. Tenhle je na Milana ukazuješ? Jo. Tady prostě se snaží furt poručet a prostě pak tady Kul i takový plány za mými zády, že prostě mě chtěl potrestat místo Mirka, chtěl mi vzít jídlo, chtěl ho vylejt prasatům a podobně, jenom za to, že jsem jednou nešel na pole, ale že jsem ten podle mě, kdo nepracuje, tak nemusí jíst. To není rovnoprávnost, že kdo nepracuje, se i nají. No, jako když ho nemám jak potrestat, tak bych jako potrestal, že bych po sebrá jídlo, ale bych prostě, že to prase přeci jenom nějaký kilo naroste a je užitečnější než člověk, který odmítne pracovat. No tak kdyby si mě nechal dopovědět, tak jsem chtěl ještě říct, že jsem ten den dělal mnoho věcí a ne jednu věc jsem prostě nechtěl udělat, že se nechtěl jít v tom pařáku na pole. Když někdo odmítne práci, kterou ostatní dělají, ne, tu práci si mi nakázal ty a ty mi nemáš co nakazovat, ty jsi sluha, jestli jsi to neuvědomil. A Mirek řekl navíc, že tu práci udělá za mě. Takže tečka. To je Mirkův alibismus, že se s tebou nechce dohadovat a že prostě radši tu práci za tebe udělá. No, a tím to ten bylo normální vyřízen. Alibismus, prostě to já nechápu. No, to bylo Mirkovo, já nechápu, proč bys vlády, nemohl, takže, udělá, proč bys nemohl táhnout za jeden pro vás ostatními. No, holky tam byly. A věcí, když teda se řadíš mezi holky, tak si mezi motiku, měl si na to pole a potit s náma tu krev tam taky. Takže jako já nechápu, že jenom ty, že si postavíš hlavu a řekneš, já prostě nepůjdu.
udělejte si to sami. Tak jako to není řešení. Prostě jestliže máme táhnout zeden pro vás na jedné farmě, tak prostě půjdeme všichni. Libuška prostě zůstane v kuchyni, aby udělala večeři a my všichni ostatní se prostě sebereme a půjdeme na to pole, aby to bylo rychle zhotový. Ne, že si Kubík tady zašije v kuchyni a pak mi řekne, já jsem za tebe uměl nádobí. Já se ti na to můžu vyjít, že ty za mě než nádobí. Běž si na pole, okopej si svý, tu svoji řádku. To nejde, že jo, když to Mirek za mě už udělal. Ale furt, kola, to nemá cenu. Kuba, to je to samý. Nepotřebuji, aby odcházel tenhle týden, ale určitě po Milanovi to je druhý adept z kluků, kterýho bych tady nemusel. Kubo, chci říct, že jako jsi mi udělala radost. Ty jsi ohradil, velmi dobře jsi ohradil. Neříkám, kdo z vás má pravdu, ale ten projev je důležitý. Začínáš jako nabírat na síle. To se mi líbí moc, to si udrž. A chtěl si odcházet, tak pořád jako to platí? Pořád no, chceš až odejít? Po něm, ale. Až po něm. To ráda slyším. Protože kdyby si chtěl, tak ti nabídnu, že teď můžeš. Fakt? Uh-huh. Jestli chceš, Kuba, odejít, tak teď můžeš. Ta nabídka, co dala Terka Jakubovi, že může odejít, tak mě překvapila. Myslím si, že překvapila i Jakuba. Myslíš, teď to hned naprosto se zvedni a můžeš jít. Ne. Fakt? Ne. Nechoď. Zeptej se na podmínky odchodu a pak teprve se ptej. Jsme to vydrželi, Kuby, 4 týdny to ještě vydrží. To dáš ještě týden. Tak mi k tomu řekni něco víc. Jako. To je to, co potřebuješ slyšet. Chtěl jsi odejít, jestli chceš stále odejít, teď můžeš, běž. Nic se mi nestane. Ne. O čem se mnou tady diskutuješ a vy do toho vstupujete? To je důležitý okamžik přece pro tebe. Tak když Tereza řekla, že může jít domů, tak samozřejmě, že mě to překvapilo. Byl jsem z toho úplně unešený. Já jsem nevěděl, jestli prostě můžu jít, nebo jestli to myslí vážně, jestli prostě, co tam bude ještě jinýho za okolnosti. Prostě jestli fakt se mi nic nestane, když odejdu. No jak vidíš, sedím dál? Tak jdeme dál. Jdeme dál teda? Jdeme dál. Chci vidět ten duel zítra. Jdeme dál. Tak jo. Já měl si šanci, teď už ne. Teď dobře, už ti ji nedám. Dobře. Tak jo. Dobrý. Teďka možná, když ho dobila, tak uvidíme, co jakoby emočně, tak uvidíme, třeba to nevzdá. On totiž Kubík je chytrý, takže by mohl dostat dalšího kluka na almanach. Na sídlo samozřejmě ne, ale na ten almanach by ho dostal možná, myslím si, i Mirka. Takže ona ho tak nějak dostartovala, my mu ještě v tom pomůžeme, takže by tady mohl zůstat. No. A proč jsem přišla, nejenom abych zjistila, jak jste na tom v rozpoložení a tak, ale samozřejmě důležitá osoba je Milan. Tak, ty budeš volit svého soupeře, kdo je teda ve hře. Je to Kubí, byť sedí na druhé straně, je to Michal a je to Jirka. Já si myslím, že se jmenuje mě, protože řekl, že si nevíme Jakuba, že s napůl ženskou bojovat nechce, to jsou Milanovi slova. Kubí, vzhledem tomu, že sedí na druhé straně tohoto stolu, tak pro mě nemůže být soupeřem, protože se ženskými já nesoupeřím. Uh-huh. Takže zbývá ta moje pravá strana. Dobře, tím pádem to tak jako vypadá, že ten Kubí je ze hry, ale máme tu Michala. A Michal je co zač? Jak jsi ho tady napozoroval na farmě? Co si o něm myslíš? Co ten kluk, jako, co by ti mohlo posunout zpátky k farmě, když by si vybral Michala? Nevím, co se Milanovi honí v hlavě, nezajímá mě to, když si veme mě, tak výzvu přijmu a budu bojovat. Je mladý, tak doufám, že nevydrží. Uh-huh. Je mladý, tak doufám, že není tak zkušený, tak by mohl taky pohořet. Uh-huh. A třetí disciplínu jsme ještě neměli, to znamená to nějaký lano. Ano. Takže tam, až bych viděl, o co se jedná, tak bych si nějaký šance možná dával. Jirka, to samý, bledě modrý, možná o trošičku váhově na tom lepší než Michal. Možná, že je chytřejší trošku na ten almanách, lano nevím, takže budu vybírat mezi těma dvouma. Nic si do mě nezbývá. Trošku to zdramatizuju, ale zase to bude jenom show. Ta volba už zůstává, to už se nezmění, to už je hotový. Já chci prohrát s chlapem. A pokud možno chci prohrát v silovém souboji. Tak mi teda teď řekni,
kdo bude ten soupeř a proč to bude on. Tak Kubí to nebude, toho jsem už vyloučil. Mirek to nebude, ten má minutu. Jirka to nebude, protože byste tady přišli od druhého šaška. Takže zbývá pouze Míša. Takže je to Míša. Michal bude tvůj soupeř. No, usmívá se? Já jsem smířený, vlastně. Bylo mi to od začátku jasné, nebo byl jsem na odstřel, že jo? A uvidíme. Byla mě prásko rukavici, já souboj přijímám a zítra se dovíš, jaký bude souboj. No ani nevíš, jak se těším na to ráno, až tam za tebou půjdu a budu zjišťovat, jak jsi se rozhodl. A pak ani nevíš, jak se těším na tu cestu za Milanem, až ti to oznámím. Každopádně, prověřím pravidla. A Michale, co teď bude následovat, víš to? Zbalíme se a odejdem do Duvalenských chatek. Jak Sára, tak Janina, tak to bylo hodně emoční a Michal byl vlastně třetí osoba, která je mi tady po holkách nejbližší. Takže je to prostě z největší pravděpodobností asi to nedopadne a nedopadne dobře. Farmář týdne vám připraví všechno to, co budete na tu noc potřebovat. Samozřejmě nezapomene dát tam almanach a tak. A Milan, Michal, žádná komunikace mezi sebou a vy prosím s nima taky ne, ať dodržujeme pravidla. Život na farmě od toho, co žiju já doma, tak já už jsem to několikrát říkal, já jsem zemědělec uvězněný v paneláku, takže pro mě to tady je v podstatě taková satisfakce, že si to můžu na vlastní kůži vyzkoušet, ten život na té farmě, a vím, že to je na omezenou dobu, protože nechci mít hospodářství jako takový, protože to je člověk uvázaný jak pes u boudy. A takže si to tady v podstatě hrozně užívám a budu rád, když to skončí a budu se moc vrátit do těch svých starých kolejí, protože já jsem se svým životem spokojený, tak jak ho žiju. Čaj někdy dost. Děkuju. Tak já jsem zatím v pohodě, nějak, že by mi bylo, že bych upadal do deprese nebo něco takového, tak to v žádném případě, já jsem na to připravený. Celou dobu jsem to tušil a připravoval jsem se na to a těším se vlastně možnost vyřadit Milana, vlastně změřit si poprvé s někým síly a nebo ho vlastně Milan bude mít víc sil a třeba štěstí a vrátím se domů, že jo, vlastně znova do civilizace a ke všem věcem, co mám rád. Nic, loučit se nebudem, když tak zítra a pís, no a my jdem, ne? Pořádně si to užij. Já se uvolním, odpustím páru. Zase budeš lehčí. Ta váha bude dobrá. Být napůl ženou má někdy nesporné výhody. Ahoj. Čau. Kde ty nemáš na dušu? Čau, Kubí. Ahoj, Milane. Čau. Tak. Ačkoliv jakože oba dva nemám v lásce, že jo, tím se tady netajím. Jak jsem minulej týden nechtěl, aby holky šly do duelu, tak teď bych zase naopak vyšel oba dva najednou. Milan se rozhodoval mezi mnou a Jirkou. Nechápu, proč argumentoval tím, že prostě Kuba je holka nebo co. Ale cítil se na silovou disciplínu, on věděl, že my dva vlastně bychom volili tu silovou disciplínu na Milana a ve mně od začátku, on mi to řekl prostě, že ve mně vidí slabšího soupeře, jakože jestli jsem hubenej nebo jestli mám mý kilo, nevím, ale určitě mu nic nedám zadarmo a trošku potahám. Šance, já myslím, že mám dost velký vzhledem tomu, jak se Michala pozoroval, tak on spoustu věcí rozdělá a neumí dotáhnout do konce a vždycky potřebuje někoho, kdo ho do toho konce dostrkává. Nechci zase nějak se tady holedbat, protože může se v něm probudit nějaká zvláštní vlastnost, kterou do dneška neukázal. A že mě dá, ale tak furt je lepší prohrát s ním na pile nebo na přetahování,
než s Kubikem na Almanachu. To bych asi neskous. Takže žádná napůl žena, ale silný soupeř, se kterým by Milan nesnesl prohru. Ale to Kubí mu nemohl říct u stolu. Na to silný chlap sílu neměl. Celý den jsem ani neměl strach, že si mě třeba vezme Milan do duelu, protože už to několikrát říkal. Pak jsem v jednu chvíli měl strach, že třeba je to zase nějaká jeho taktika a že se bude snažit překvapit, jak to má ve zvyku, ale Milan nesklamal, nepřekvapil. Dneska mi končila služba v roli sluhy. Mirek to řekl na rovinu bez obalu, že sluha jsem proto, že furt držkuju. Takže, ale vy mě znáte, protože já se nenechám nic líbit, protože mu od nějakých mladých smradů. Takže za to jsem furt sluha, ale mám takový vážný obavy, že příští týden bude farmářskou Šárka, což bude průser, protože ta mě nenávidí, takže mě pošle do duelu s Míšou a to bude těžký boj, protože to je víceméně vlastně silná ženská. No vy jste hodný. Co jsi našel? To jsme nadojeli. Ježiši, pravák. Kde jsi to našel? Na mé skrávě to vypadlo. A tam z králici slípe ty vajíčka snaší. Když králici snáší vejce, tak kráva dojí houby. Na farmě se může stát cokoliv. Proč Michal tak usilovně studuje almanach? Že by chtěl zvolit disciplínu, kterou od něho Milan vůbec nečeká? Já jsem prostě chtěl si už změřit s někým síly a zítra na to budu mít příležitost. Nepřemýšlel jsem ještě ani nad tím, jakou disciplínu si zvolím. Ráno moudřejší večera, takže počkám, jak se vyspím a ráno na to vletím a něco vymyslím. Jsem v duhalenské chatce. Zasloužil jsem si být potrestán za všechno zlo, co jsem jim způsobil. Protivný Milan vypadá, jako by zemřel s úsměvem na rtech. A skutečně ho vidíme naposledy. Zítra se na jeho místě probudí úplně jiný člověk. Jste se o to ještě na vajíčko přesně. Žena. Že to druhá kráva. Jsem to když vajíčko. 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 A vlažina stáší vajíčka. To jsou tři dnešní fóry a zápichy tady. Libuščin, lapač zlých snů a energií, usilovně pracuje. Hlavně díky němu si můžou farmáři popřát dobrou noc. Bye-bye.
Tak dnešní ráno jsme si trochu přispali, protože tady nebyl Milan, byl tady klid, ale zase nás budil kohout, který dělal strašný kravál v kuchyni. Takže jsme potom už vstávali, šli jsme dojít, poklidili všechny zvířata a teďka vozíme hlínu na zahrádku. Je to strašná pakárna, protože to není jako koupit v supermarketu balík hlíny a zavést to tam. Tak jsem právě řekl větu, možná se někdo nas***, ale čím nás se míň, tím nám rychlejiš to šlo, protože nebyly z masky. Každý si přesně šel po svý práce, bylo to hotový za chvíli. Já jsem určitě už včera pocítil, když Milan odešel do té duelanské chatky, strašnou úlevu, byla pohoda, klid, myslím, že to pocítili i ostatní. A dneska to samý, prostě je to znát, že ten člověk tady není a je to lepší na pohodu. Si pereš? Hrbčík! Tady. Já bych chtěl jenom říct, že mám takový rituál, takže bych chtěl říct domů, že jsem si zase vypral dneska, tak aby to jenom věděli a že ono to asi nebude vidět, tak proto to říkám. Pojďte slepice, pojďte si dát mídlovou vodu, no. Křup. Díky. Prosím. To plně zkusme jen obout teda, ale. Já jsem připravený. Ty vole, to jsou běžky. Dobrý, jednu mám. Dneska Kuba našel lyže nebo vytáhl je a hledal někoho, kdo půjde s ním na běžky, tak jsem šel. Dali jsme si takový závod. Až se mi stalo, vyzvili bosky. Ne, to je nebezpečný, to dvakrát to nebudu pokoušet, to jako já už jsem měl strach, že si dolámeme nohy poprvé, jak jsme jeli, ale já hlavně lyžovat neumím. Ty vole, tam se zabiju dole. Ruka mi někde upadla. A do finále, do cíle se blíží, závodíš číslem 7. Sakra, zase poslední. Já mám nějaký napichovadlo, já nemám hůlku. Už jedu! Tady to Já myslím, že na lyžování bylo ideální počasí a závody dopadly, takže jsem prohrál. Závody v lyžování už výsledek mají. Jak dopadne duel, to se dozvíme za chvíli. Michale, ty jsi spal, ty jsi opravdu spal. Já jsem vytuhnul, prostě odpočíval jsem, srovnával jsem si myšlenky a pak jsem si ještě lehnul na chvíli. Tak máme před duelem je ráno. Ta noc byla jaká? Je jiná než noci, který jsi trávil na farmě? Tak já jsem měl noc klidnou, takovou pohodičku, vyspal jsem se do růžová, mě se spinkalo dobře tady. Ani žádný jako chmurný myšlenky, že by to mohlo skončit? Tak já jsem sportovec, prostě je to hra, když prostě nebudu mít dost sil nebo se něco stane a skončím, tak to přijmu a vlastně půjdu domů, ale i to je dobře, prostě dom se těším, že jo, za kamarádama a za rodinou. No co proto je, pro tebe je lákavější v tenhle okamžik, ale? Tak lákavější určitě chci vyhrát, prostě jsem soutěživej typ, nedám Milanovi potámo a nedám mu nic zadarmo a jsem blíž farmě, nejsem blíž domovu, takže budu bojovat a určitě se chci vrátit na farmu. Teď jsme tu sami, tak by mě zajímalo od tebe a zůstane to mezi námi, Šárka. Tak Šárka, určitě já jsem rád galantní,
prostě už hned, jak jsme přicházeli, tak jsem jí, myslím, že to byla Šárka, jsem jí nabídl, že jí vemu kufr. Proč ne, prostě je dobrý tady mi na farmě někoho vlastně, ke komu máš blíž. Rozumím ti. Já nechtěl jsem třeba Šárku jakože na to, že bych ho hned ojel na Seníku nebo něco takového. Až takhle to ti napadalo? Ne, právě na to jsem ji nechtěl. Chtěl jsem mít někoho, jakože, ke komu bych měl blíž, ano. Než ostatním třeba než Libušce nebo k Sáře. Nebo to prostě bylo mi příjemně se Šárkou, mohl jsem se s ní bavit. Večer jsme seděli a řešili jsme nějaké věci a ostatní spali, takže já jsem za to rád, že jsem tady Šárku měl a to je celý, prostě ona nepotřebuje takového kluka, jako jsem já, ale... To nějaký... si myslíš? Já si tak myslím... Tak tady to je. Ty si myslíš, že ona nepotřebuje takovýhleho kluka? Já si myslím, jako, že jsem chlap ze všem všudy, umím být rozumnej, umím být zábavnej, umím být šílený, ale ona potřebuje nějakého vyzrálejšího, podle mě, chlápka a... Ona ti tohle řekla? Ne, to je můj názor. Přímo mi to neřekla. No, dobrý, slyš. Tak, půjdeme dál. Teď tě čeká ten duel, který díky výběru duelu pro tebe může dopadnout úspěšně, ale taky se to nemusí povést. Jasně, s tím počítám. Každopádně to ESO de facto si v rukávu měl, aby ses to promyslel. A teď tě poprosím, co si pro Milana a pro sebe přichystal. Tak každopádně já jsem zvědavý kluk a nevím, jak vlastně, nebyl jsem u toho, jak probíhá duel v přetahování, takže bych si rád změřil síly s Milanem tímhle způsobem. Vlastně bude to překvapení pro nás oba a uvidíme, kdo bude mít víc štěstí a síly. No. Já bych zvolil přetahování. Definitivní rozhodnutí, přetahování. Frajer. Tak Michale, až tam přijdeš, klid, pohoda. Pohodička. A bojuj. Určitě. Uvidíme, který z vás. Mladej, anebo ten starší. Dobrá, ahoj. Ahoj. Dobré ráno. No nazdar. Ježiši, v jaké náladě ses probudil? To je skvělý, bojovný. Skvělý, bojovný. Aha, tak budeš se mnou bojovat se mnou taky? S každým. Ježíši Maria, pojď, sedneme si. Dáme řeč. Ne. Děkuju, jsi galantní, tak na to, že jsi takhle bojovnej. To já jsem jenom bojovný na některý. Tak Milane, poprvé sedím takhle naproti tvé holé tváři. Pořád ještě čekáš nějaký políček? Stále až po duelu budu teprve vědět, jestli přišel nebo nepřišel. A věř tomu, že kdybych eventuálně prošel duelem a stal bych se farmářem týdne, ano. Tak by tam nastal takovej teror, že by se z toho všichni stříkli a Kuba, ten by odcházel po třech dnech s rukama plnýma krvavých mozolů a s pláčem, protože by jenom dělal to, co by dělali ostatní. Mirek, včera mě trošičku naštvalo to, když mě hodnotil a říkal, že když se mu líbí sekání, tak ať si jde sekat. Prostě to byla tak strašná, tak strašně ubližující věta říct, ať si jde sekat, když ho to baví. Mě to taky sekání nebaví. Já nemám proč, abych posekal 1/4 hektaru a bolely mě záda, bolely mě ruce. Byl jsem urvaný, že prostě se tam složím na lavičku a usnu. Jako to mi tak strašně ublížilo. To trošičku chápe, tu farmu. Tak ho to prostě ta věta nemohla nechat klidným to. A ví to, Mirek, že ti tímhletím takhle ublížil, jak mu to tady říkáš, a nebo mu to třeba ani nedošlo? Ne, on to vůbec mu to nedojde, protože on má prostě jiný priority, všichni tam mají prostě jiný priority a... No. Tebe to zranilo, viď? Se píše v Almanachu pro dobrotu než dobrotu. Milane, já vím. Jsi z toho unavený? Nejsem unavený. Jsem jenom na***, že ty plány, které mám, že mi nemůžou vyjít, nebo že nevyjdou, protože taktika prostě tady je úplně o něčem jinom, ne o farmě. Taktika je o nějakým vysněným konci.
který prostě skončí a dál už nebude nic, dál už bude po vzduchu prázdu, vrátíme se do civilizace. Konec. Milane, vrátíme se do civilizace, to znamená domů. Jak ty to vlastně doma máš? Celý je to strašně složitý a to nejde takhle vysvětlit najednou. Čím je to složitý? No, synáček se nám trošku nepovedl. Já vím, tam jsou problémy, ty tě trápí, vědě. No, spíš problémy jsou o to, aby se řešili, ale řešit se můžou jenom, když člověk chce. On nechce. A on nechce. Takže aktuálně je to s ním jak? Aktuálně to stojí za To je tak asi nejlepší, co to říct. Nedělá, dělat nechce, fetuje, žije z toho, co mu dá stát, žije z toho, co mu dá maminka, a pak maminka přijde za mnou a cucá to ze mě. Takže pro mě, když to dám rovnou synáčkovi, prachy na drogy, tak se to může zdát někomu strašný, ale v podstatě ty prachy stejně na ty drogy, jestli mají přímou cestou nebo takhle okolo, je úplně jedno. Ani nevíš, jak tě rozumím. Člověk je pak v takové situaci v úzkých úplně. A téměř nemá na výběr. Ty tam nejsi, to je prostor... Velký h***. Nechal jsem tam 50 tisíc. 50 tisíc na co? Na to, aby nestrádali, že já jsem pryč. Nemůžu všechno kočírovat, když tam nejsem. To nemáš strach, že... 50 tisíc. Jak dlouho už to takhle trvá? V roce 2002 měl autonehodu. Ano. A od té doby se prostě na něj držela ochranná ruka. No a... Pak začal dospívat, začal krást, parta, drogy, auta, bez řidičáku. A furt mu všechno procházelo, pak spadla klec, tak si šel na 2 roky sednout. A od té doby, od listopadu předloňského roku, je doma, živím ho, šatím ho, bydlí zadarmo a ještě chodí po vsi a vykládá, jak jsem mu prachy. Vůbec ničeho si neváží. Protože je nemocnej. Není nemocnej. Je jenom línej se sebou něco udělat. To není nemoc. To je lenost. Každý jsme silný, takže můžeme to dokázat. Ale musí chtít, chtít a chtít. Ale on ten lajdák toho nechce prostě využít. To, že mu tu podanou ruku někdo podá a že prostě by jich mohl vzít a dělat třeba za míň, nějakým způsobem být užitečný. Ne, radši dřepí doma, fetuje a fotra. Teď on ani ale nemusí, když je doma. No právě, no, protože nad ním drží ochranou ruku maminka, no a to jsou většinou jsou hádky kvůli tomu, kvůli penězům. Kvůli synáčkovi, jinak bychom se s manželkou nehádali. A já se teď vrátím k duelu. Ty jsi si vybral Michala, Kubího jsi tam nechal pro případ, že se vrátíš. Tak ho budu trápit celý týden. Že ho budeš trápit. Teď už jenom vyhrát a já ti řeknu v čem. Tak Milane, dneska mezi tebou a Michalem dojde přetahování. No vida, tak aspoň bude vidět, jak vypadá třetí disciplína. Pro tebe i pro něj je to novinka, to jsme tu ještě neměli a samozřejmě právě. I pro mě. Budu se na tebe těšit, vyrelaxuj, co nejvíc ještě teď můžeš a až budeš vcházet, tak prosím tě, podívej se mi do očí, mi se to hned všechno líbí dělá. Děkuju. Tak jo, papa.
Čau. Ahoj. Nečekaná zpověď ukázala Milene v jiném světle. Bezmocný vůči svému synovi se pokusí zabojovat alespoň s Michalem. No tak, teď to na farmě končí čtvrtý týden a zdá se, že tato duelová stodola je místem nejenom pro souboj dvou bojovníků, ale už podruhé nás čeká souboj dvou generací. Milan si totiž jako svého soupeře vybral o 31 let mladšího Michala. Milí farmáři, pojďte dál. Ahoj. Ahoj. Ahoj Mirku, ahoj Jirko, ahoj Libuško, Kubího jsem už pozdravila, ahoj Míšo, ahoj Šárko. Všem vám to moc sluší, je neděle, přišli jste sem, protože čeká nás duel. Když vás počítám, je vás 6, 2 v souboji a čtvrtý týden budete mít po dnešku za sebou. Zajímá mě, jaký ten čtvrtý týden byl. To dobrý, to zlý. Kubí. Já si teď momentálně přijdu prostě úplně nabitej energií. No vypadáš tak. Já bych to zase tak černě neviděl. A navíc jako dneska odejde jeden z těch dvou, který nemám rád, takže to je úplně super pro mě. Tak. A ještě kdyby odešli 2-3 lidi, tak bych tady úplně bych si tady užil. Prostě zůstali by tady lidi, s kterýma vycházím, s kterýma si rozumím. Který 2-3 lidi jmenuje, aby jsme byli jako přesní, by měli odejít, aby si došel do pozice pohody. Jo, Michal, Milan a nezlob se, ten třetí člověk je Šárka. Kdyby tyhle tři odešly, tak myslím, že tady je naprostá pohoda a budeme si rozumět. Šárka to teď slyšela poprvý. Zajímá mě, co si o tom myslíš. Mě to překvapilo, vůbec jsem to nepochopila a nevím, vůbec o tom nevím, takže... Nevím, to ví Kuba, my si to potom asi řekneme, nebo já nevím. Ale já jsem pro Kubu... Mě to překvapilo, takže nevím. Já jsem neméně překvapená, proto se dívám na Šárku, jestli tam mám jako sparring partnera. A vysvětlíš nám to? Šárka prostě furt má takovou tu pozici, jakože farmáře, moc se jí nedá oponovat, furt prostě jakože to musí být takhle a na pole musí přijít 12 konví a jinak to nebude a prostě... Mně tohle prostě jakože nesedí. Že ona prostě je taková jako velitelka, takový generál a přesto vlak nejede. Šárka vám jako šéfuje všem? No já určitě teda. Rozhodně. Ale ono ti to třeba ani nepřijde. Ale mně to nepřijde, Kubo, prostě tak jako přijde. Když se mě zeptáš, kolikový, tak já ti řeknu asi 10. Já jsem se tě na to neptala, ty jsi prostě jaká rázná, si to řekneš. Já jsem rázná. Prostě je to tak. Tak jo. To je zajímavá informace, takže Šárka vám šéfuje. Mirku, ty máš taky takový pocit? Tak já osobně, já se přiznám, Šárka byla ten první týden nebo těch prvních 14 dní jedna z holek, která by mě tu nejméně chyběla. V podstatě chtěl jsem to i rozbít, takový to trio blondětý, ale já si myslím, že chtělo to čas, abych Šárku poznal a myslím si, že to je super člověk a rozhodně tam i tady na té farmě vadí nejméně. A že by někoho sekýrovala a někomu zadávala práce, to se mi nezdá. Tak, Mirku, jaký podle tebe vybral Michal duel? Já si myslím, že Michal zvolil asi přetahování. Ví, že Milan má sílu, umí dobře řezat, ale zkusí asi to přetahování. Duel je připravený a jde tedy o dva hlavní aktéry, dva soupeře. Života znalý, zkušený Milan. Proti němu stojí Michal, mladý, plný energie a hlavně připravený bojovat. Duelanti, pojďte dál. Ahoj, Milane. Ahoj, Michale. Tak, ahoj. Ahoj. Čau, čau. Tak pojď, máš tady místečko. Milan versus Michal. Milane, jakou tvář teď při duelu nám nastavíš? Bude to
Tato, anebo ta zavousněná? Kamenou. Bude kamená. Já samozřejmě jsem ráno zjistila, o jaký duel půjde a Michal se rozhodl a je přesvědčen, že právě v tomto duelu tě může Milane porazit. Pro vaši informaci půjde tedy o duel přetahování. Odstartuju vám to 3, 2, 1, start. Začnete se přetahovat. Každý máte na svém trámu 3 podkovy. Principem je vzít podkovu a hodit ji do bedny naproti vám. Každý máte svou označený svým jménem. Michal a Milan. Kdo první hodí 3 podkovy do své bedny, vyhrává tento duel. Připravte se. Ještě moment, já si vysleču mikinu. Jasně. Poprosím vás, abyste se oba dva drželi ve své vlastní půlce. Začnete přetahovat na to, až uslyšíte moje start, jo? 3, 2, 1, start! Michale, na druhou stranu oproti němu musíš jít. Netahaj teďka, zapři se, ať tě, ať tě neubírá. Milan se zas počuje. No, kopně to, kopně to. Musíš bojovat. Toč. Jak to máš proti sobě, jako to má on? Má výhodu proti tobě. Musíš být stejně s ním, Michale. Nebo nepřetáhneš. Jdi naproti němu, jakoby jistě si tou nohou ten sloup. Tak, tak. Trochu si to skřípnu. A teď zaber, pojď, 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 teď zaber, zaber, ať ukládáš ruky, dělej, zaber, teď tam má ty ruce, dělej ještě, nebo, ještě. Nebo, šipně to. Ještě zaber. Jdi po kouska. Znova tam běž, teď tam má ty ruce, znova běž a znova mu zaber. Dělej, dělej, zaber, dělej, ještě, pojď. A teď, pojď, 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 dělej, zaber. Michal, na svoji stranu běž, na svoji, zase ho přetáhneš. A pojď, pojď. Skřípně, odechni, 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 odechni. Tak. Teď, dělej, pojď. Dělej, pojď, ještě zaber, zaber, zaber. Dělej, ještě zaber, ještě zaber. Pojď teďka, když to nedrží, pojď, Michale. Skřípni to, odechni, odechni, odechni. Koupím ti kozu, Milane. Čekám na žondli. Přestal mluvit, tak je to dobře, pojď. Wow, wow, wow. Nezvěma. 85 kg skřípnutý pro vás. To bych nedal ani já. Vedu. To je možný. Ale hra se na 3. Aha. Ne na 1. To je trafný jako všechno od Milana. Ty vole. Milane, stoupni aspoň. Milane, já ty bojuju. Nechtěl jsi bojovat s Kubou, tak bojuju s chlapem. Já bojuju. Jo. Já bojuju staticky. Se takhle se určitě nestratníš. Staticky bojuju. Staticky? No. Staticky. Staticky. Takže... Až vám řeknu 3, oba dva se postavíte. 1. To mám já výhodu, ale. 2. 3.
A pak běž rovnou pro ten podkov. No tak ten duel byl totální psycho, masakr. Vůbec čekala jsem to, že to bude probíhat všechno trošku jinak, že to bude rychlejší, že to bude kratší dobu. Bylo to strašný záhul pro kluky, pro oba. Kurňa, že jsem ti ten prst neucvakl, teďka bolelo, že? Mám jich ještě 9. Hele, Miláne, neseď furt, ty vole. Už. No, zase sedí se. Chce se postavit, tak se zvedni. Ty se předvádíš. Dělej. A pojď, to si říct. To je ono. Dobře ty! Dobře, Michal, ty vole. Spider-Man. Tohle. Tu první podku máš, protože mi sklouzla noha, jinak bych na to visel, bylo by to. Jinak tě ještě ani jednou nepřetáhl. Kdyby to bylo klasický přetáhování, tak už jedeš domů, Milane. Jak vidíš, není. Měl jsem chuť přeskočit a podkopnout mu ty nohy, nebo naopak prostě chytit Michala a prostě přitáhnout ho, nebo mu podat tu podkovu. Michale, ty ležíš, Michale? Michale, ty ležíš? On neleží tak často. Super. Drž. Ne, takhle to nedáš. Na tom sedí. Nedáš to. Ty sedíš, Milane, ty zase sedíš. Já zase sedím. To je hrozný, já sedím. Takhle, teď. To víš, že jo, teď, vole, mu pomožte. Ale mě ne. Ale udělej nějak, ať stočí ten trámek zase. No, dobře, trámek. Co je bacha. Jak to možný, využil jsem stejný slabiny jako ty moji. Nedával jsem pozor, uklouzla mi noha. Už je tam jedna. Víš, jedno český přísloví říká, kdo si počká, já se dočká. Michale, bacha. A mně stačí 10 cm, aby šáhl na druhou. Tak tady je máš, vole. To je ono, bojuj. Dobře, ty! Jo. Super. To bylo hezký, Michale. Děkuju. To bylo hezký. Super. Když byla na té straně, tak už měla jeden. Makáč! Máme vítěze. Jsi měl pravdu, Jirko. Tak jste spokojený, že se vám vrací jo. Michal? Jo. Já neslyším. Jo. Jste spokojený, tak je to dobrý. Sundejte, tam už dýchali. Michale, nenapadlo ti, že to třeba vzdáš? Chvilkama jo, ale... Ne. Napadalo. Ale na f*** to je hodna podkova. Neproklínal ses v průběhu, že jsi vlastně tenhle ten duel vymyslel sám, že to chceš? Já jsem zvědavý, jak to probíhá už. Tak týden do toho nepůjdu. Týden, možná 14 dnů, doporučuju. Sundejte byl silný soupeř, Milan? Jo, tvrdohlavý. Tvrdohlavý. Milane. Pohoda. Dělal jsem, co jsem mohl, takže duel dopad jak dopad. Taková je hra. Zvítězil lepší. Hold, jedu domů. Milan je poražený, nikdo z vás ho zpátky nechtěl. Ani se s ním nerozloučíte? Jo, určitě. Milan. Čau. Dobrý. Čau. Davinu se proto. Držel si to, si vážím. Čekal se spolu hodně štěstí v životě. Ahoj. Jirko, proč se neloučíš? Protože to nebyl boj tohle.
Milan tady tvrdil, jak... Milan tady tvrdil, jak si to chce rozdát s chlapem, aby to bylo férový, aby mohl ukázat, jakou má sílu, že nepotřebuje tady porazit na půl holku, tady tvrdil. A pak, když došlo na boj, tak se tady lehne na zem, jako to nebyl boj tohle. Michal má sedřený ruce do krve a Milan jediný ty zranění, co má, tak jsou z toho, že ho Michal asi 10krát nebo 11krát přetáhl, takže proto se s ním neloučím. Člověk, který o mě řekne, že jsem jeho nepřítel, a že jsem prostě, že se se mnou nechce vidět, že ukazuje na mě gesta, že mám být ticho a prostě já jsem se snažil Milana co nejvíc tady prostě ignorovat, stejně tak jako Libušku, a prostě to jsou lidi, kterým když odchází, tak jim ruku nepodám. Máš pro někoho třeba nějakou dobrou radu z nich? Ať se kajsanou a hlídaj krávu. Budem. Tak, Milanova mise na farmě skončila. Milane, poprosím tě, odejdi. Hodně štěstí. Ahoj. To je síla. To bylo po první, vlastně v půlce souboje, už jsem měl takový. A pak si celou dobu tahal s takovýma rukama. Já věřím, prostě měl jsem 30 zranění na rukách prostě během tady zatloukání, stavění a různých prací. Sekl jsem se sekirkou a za dva dny se mi to zahojilo, zatáhlo a nebolelo to, tak věřím, že se hojím dobře a že to bude za chvilku v cajku a budu zase platný člen farmy. Milan opravdu prohrál. Bylo mu to líto určitě. A musím vám říct, že i ráno, když jsem za Milanem přišla, tak byl úplně jiný. Nenapadlo vás třeba, že se mohlo něco přihodit jako v průběhu noci nebo tak, protože on opravdu se jako výrazně proměnil po tom, co tady k vám mluvil. Byl jiný, Šárko. No, tak já jsem to říkala už u Milanovi. Milan byl určitě velký hráč a přesně u něj byla ta křivka jednou nahoře, jednou dole a on se hodně měnil. Člověk opravdu nevěděl, co od něj má čekat, ale já si myslím, že opravdu třeba doma nebo prostě, že funguje jinak, že tohle to opravdu byla jenom jeho póza a takhle to prostě sehrál jako ve skutečnosti podle mě je jiný. Milan ti se ti svěřoval se soukromýma věcma, které jsou doma? Svěřoval, ano. A o jeho dětech ti říkala, o těch víš? Jirko, ty jsi ho stihnul poznat, Milana? A nebo vůbec chtěl jsi ho poznat? Tak já jsem chtěl poznat i na farmě každýho, ale prostě když ten člověk dával najevo, že jsme jeho nepřátelé a že se s náma nechce o tom bavit, nebo že prostě je to moje věc a ukončuju rozhovor a prostě tak já jako nejsem ten, co by do něho hledal a co by z něho ty informace musel tahat a pokud sám nechce, tak ať mě neříká, mě to nevadí, ale zase na druhou stranu určitě jsem nebyl ten, co by byl k němu nějaký nepříjemný a říkal mu, že mě to nezajímá to, co ty máš doma za problémy, takže prostě to bylo na něm. On takový je, nechce kamarády, nechce se nikomu svěřit, dusí to v sobě a pak se tady prostě vylíval na nás a bylo to vidět. Tam šlo o to, že já jsem totiž ho jednou vynadala se mu, že nazývá jako hodně vulgárně svýho syna. A přitom ta druhá jeho stránka o něm svědčí, že on ho miluje, on přesně ho tak miluje, až mu kluci vyčítali, co chce třeba udělat s těma penězma. Takže to špatný člověk být nemůže, protože řekl, že ho má rád, otci taky jakoby tak, ale stejně miluje všech ty svoje děti a je to prostě, dá to najevo, ale soukromí. Jsem o tom taky přesvědčená. Tak, byl to myslím nejdramatičtější duel, jaký zatím farma zažila. Jako vítěz s vydřeným vítězstvím se vrací Michal. Končím duel, můžete se vrátit na farmu. Ahoj. Milan už zřejmě na farmě řekl vše, co chtěl. Zbývá už jen dodat dvě věty. Milí farmáři, díky vám za společný pobyt a přeji si, starejte se o farmu, jako byla vaše. Oh, my God.
všechno, co jsem tady zažil, jsem v podstatě čerpal z toho, co jsem znal, takže jsem si to jenom vyzkoušel v praxi a pojedu domů a budu rád, že jsem tady byl a začnu normální svůj život. Takže jsem spokojený s průjem během farmy. Pojď, tady to tady tím bordelem hned. Pani? Jo. Vydrž, vydrž. Ty brďo, počkej. No tak, já jsem šťastná, já jsem v pohodě a po předcházejících dvou duelech je to super, no, že se vrátil ten, kdo se vrátit jako by měl, kdo mi byl bližší a jsem za to ráda. Ten malíček je masakr. Ten malíček je peklo. Bolest to chuje, kdybych měl... Nadávej. Kdybych prostě držel šáby v ruce, nemohlo přistřít. To si hrozná bolest. Bez Milana prostě na farmě to bude těžký, protože udělal hromadu práce, i když teďka poslední dobou ta většina té práce byla jenom péče o seno, otáčení, sekání, ale ty jeho ruce tady budou prostě scházet, bude se to muset nějak zvládnout, rozdělit práce a doufám, že se rychle zapojím zpátky do prací, protože určitě ten jeden člověk bude chybět, vlastně dva lidi teďka budou chybět, já a Milan. Takže se to musí zvládnout a bude to o to těžší, no. Já pro vás všechny mám teď jedno ohromné překvapení. Co? Ne. Čokoláda. Ohromný překvapení. Jste v pátém týdnu, došli jste hodně daleko. A někdo tu teď je zpátky. Je to tvor, je to lidský tvor a každého lidského tvora si musíme vážit, ale ona je tak hloupá.